Dobrý den, kluci a holky, vítám vás u předposlední mise s názvem Melouch, neboli Au clair de la lune. Upřímně, tahle mise je docela odechovka, jo, oproti Just for Relaxation, co jsme dávali minule. Pojďme se na to podívat. Zrušíte ukázku a hned první klip můžete provést tady na začátku a to je takový, že si stoupnete k oknu, zamíříte přibližně ve stoje do tohoto místa, uděláte roll doprava, schováte zbraň a vyskočíte, nijak se nehýbete. Pokud vám to nepůjde, klidně běžte s Paulím a běžte po schodech, jo, to nějak extra moc nešetří sekundy, tady tohle, co jsem teďka předvedl, ale tohle už sekundy šetří. Skákat Paulímu na záda. Doslova mu lézt na záda. Baví mě lidi, co se mě ptají, a to jako nějak pomáhá, že ho boostuješ, jak to tam normálně jde vidět, ty vole, jak se posunuje. A Peťane, to pomáhá, když mu skáčeš na ty záda, nebo to jenom tak for fun? Co tady taky dělá problém, jsou ty NPCčka, jo? Někdy vlezou Paulimu do cesty a on se tady zasekne a má ten nervy v kýblu z toho. No, tak tady máme nějaké výtržníky. Tohle Pauli zvládl obejít, uvidíme, co budou dělat tady ti další. No a už to začíná. Pokud se vám něco takového stane, tak zkuste třeba ty NPCčka punchnout nebo je nějak posunout tím, že na ně skočíte. Musíte si nějak poradit, jo, protože ono je to pokaždé jinak. Tady netuším, kde mě ten fízl viděl, ale OK. Vystoupíme v downtownu a jdeme se podívat na takovou malou bančičku. Vzadu je policajt, ale ten je daleko. A v této části my si vlastně nebudeme dělat žádné nepravosti, takže se nemusíme ničeho obávat. Taky když jde ten Pauli ve stejné lajně s nějakým NPCčkem, které dohání, tak ho můžete boostovat i do stran, aby se mu prostě vyhnul, jo. Tady když tak bacha, aby Pauli ho nesrazilo auto, i když nevím, jestli se to může stát, ale dobré je do té silnice doběhnout trošku dřív a po případě zastavit dopravu, aby Pauli mohl v pohodě přejít. Dobrý den. Tady Pauliho ještě taky můžeme trošku žduchnout, když tady je to takové kostrbaté. Vyslechnete si ten jeho nudný dialog o tom, jak to vykradete, nenápadný. Vzadu sedí Don Pepone v tom bílém, který už má být dávno mrtvý. To nevíme, jestli je reálně chyba hry, nebo to tak udělali jako nějaký easter egg. Kdo ví? Sinon, faudra aller les chercher en haut. En bas, il y aura sans doute d'autres gardiens. Faudra que tu t'en occupes seul, pendant que je surveillerai le rez-de-chaussée. Ensuite, il y aura plus qu'à ouvrir le coffre en bas. Après, ramasse le pognon et remonte Fissa. C'est tout. Ok. Amène-toi. Vaut mieux pas trop traîner ici. Bonjour.
Fichez-moi la paix. J'attends une réunion importante. Au revoir. Vous voyez, avec un restaurant, un dancing, un cinéma, je vais offrir aux gens la possibilité de s'amuser. Tady se bude Pauli ještě pořád vykecávat. A zde můžete, já to bohužel neumím, ale někteří speedrunneři tady Pauliho pančují levou rukou a snaží se ho jakoby posunout co nejblíž k těm dveřím banky. Protože potom, co se Pauli vykecá, tak vy utěkáte doprava. Takže vlastně kvůli tomu, abyste byli co nejblíž tomu loading triggeru. Od Pauliho tady totiž nemůžete odbíhat. Když od něho odběhnete, tak on přestane mluvit. To je ten problém. Celui-là et tourne à gauche au carrefour suivant. Tu verras un vieux cinoche qui s'appelle Twister. Près de l'entrée latérale, tu trouveras la boutique de Yellow Pit. Dis-lui que tu viens de ma part et que t'as besoin d'artillerie. Ok, j'y vais. D'abord le flingue, ensuite la bagnole et je rapplique chez toi. Ouais. Arrête-toi devant et klaxonne. Le concierge ferme toujours la lourde. Je descendrai te retrouver. Bon, à plus tard. Tak, vykecal se a my se dáme tímto směrem. Teď si budeme muset ulovit nějaké auto. Samozřejmě žádné auto, jako vždy, není v dohledu. Neřeknu vám bohužel, které auto je nejrychlejší, protože třeba i polovina z těch aut nejdou ukrást, protože to neumíte. Ale já jsem si vybral tady tuhle krabici od ovesných vloček na kolečkách. Je to sice dlouhá sračka, obrovská krabica, ale jezdí docela rychle, i když se úplně na piču s ní zatáčí. Tady si dávejte bacha na Benga, aby vás nevyrušili při návštěvě žlutého Píta. Byl by to problémek. A tady následuje asi jeden z nejtěžších klipů v této hře, nebo aspoň pro mě. Ale je to klip, který nemusíte dělat, jo, ušetří vám to jenom trošičku. Každopádně, pokud potom budete skilleři a nahánět každou sekundu, tak ano, bude se vám to hodit. Klip se dělá takovým způsobem, že vytáhnete gun, zaboucháte na dveře, stoupnete si na tu čáru, která je tady napravo ke stěně, nedřepujete, pouze stojíte, zamíříte na tady tohle okno ve třetím patře, uděláte roll doprava a skováte zbraň, ale fakt málo kdy mě to vyšlo. Hop, jsme tady. Jo, a ještě dřív, než prostě tam promluví ten hlídač a otevře vám, tak už jste ve vnitřku. Ok, petit. Qu'est-ce qui t'amène? Je viens de la part de Pauli, j'ai besoin d'artillerie. Pauli, ouais, et je le connais. Enfin, je crois bien, un petit nerveux. Eh, c'est ça. Ouais, on peut dire ça. Il bosse toujours pour Salieri. Ouais. Transmets mes amitiés à cette vieille fripouille. Pas de problème. Pokecáte se žluťákem a tady máte na výběr, veznete si buď Thompsona, anebo brokovnici, jo. Já si beru Thompsona, někdo si bere brokovnici, protože je to s ní možná rychlejší, to vykrádání banky. Samozřejmě ty dveře se neotevřely díky tomu, že jste se tam klipnuli dřív, takže musíte se klipnout i ven. No a ten klip uděláte tak, že se opřete zase zádama o futra, dřepnete, zamíříte do tohoto rožku, roll doprava a přebijete, jo. Klip tam se dělá s tím, že skováte zbraň, klip ven se dělá s tím, že přebijete. Na to pamatujte. A jsme venku. Ale jak říkám, zdůrazňuju, pokud nehoníte každou sekundu, začínáte, na tohle se vyserte. Může se vám taky stát, že se mezi těma dveřma někde zaseknete a budete to muset zbytečně reloadovat a zase je to nějaký čas navíc. Následně se vydáváme k Paulimu. V této části si taky dávejte pozor, pokud si nevěříte s tím, že umíte střílet nebo něco takového,
Policajtům, pokud vás začnou pronásledovat, klidně zastavte a zaplete jim pokutu. Pokud se vám to nepodaří a přijedete s policajtama až před Paulího byt, musíte je zabít. Což je ale trošku problém, protože potom třeba s 50 HPčkama dělat tu banku je docela na kokot. Přijedeme k Paulímu, zatroubíme a autem zastavíme co nejblíž ke dveřím, respektive k tomu východu. Už vykukl ten kokot, no a tady můžete udělat jeden menší skip, který je prej ale hodně riskantní, já jsem ho nikdy nedělal, takže o něm moc nevím. Vystoupíte z toho auta, necháte ho tady přistavené, ukradnete si nějaké auto na ulici a jedete hnedka k bance. Já vám dám do popisku odkaz na ten skip a můžete se na to podívat. Já to udělám klasicky, že na Paulího radši počkám. Alors, tout est en ordre? T'as tout ce qu'il faut? Ouais, hey, ton Yellow Pete, il est un peu tordu. C'est un vieux cinglé, mais il a du bon matos. Pourquoi on le surnomme Yellow? T'as pas vu ses dents? C'est les plus jaunes de la ville, et elles puent pas mal aussi. Ouais, c'est vrai. Já jsem tady spanikařil, viděl jsem policajty, snažil jsem se přibrzdit, bohužel jsem to nestihl, navíc jsem ještě naboural, takže zase policejní houkačky. Ten zvuk těch policejních sirén, to je nejotravnější skurvený zvuk z celé mafie, o tom není pochyb. Já tady napravo mám pěšáka, takže už jsem si dal radši omezovač. Skovanou zbraň hlavně mít, aby ji neviděl, ano. Přistavíme si auto a valíme na bankovní loupež. Policajt absolutně nic netušit. Oběhneme Paulího, vytáhneme si Thompsona, rozkopneme tyhle dveře. Tyhle dveře si můžeme dopředu otevřít a zde bude první hlídač. Valíme tudy, na schodech další hlídač. Jedeme po schodech, doprava, nalevo, další hlídač. Bereme klíč. A nalevo další hlídač. Je po něm. A jdeme dolů. V tomhle místě se někdy stane, že hlídači už jsou hnedka za mřížema, takže tady můžete zabít, anebo jsou zalezení za rožkem napravo. Já je mám tady, takže je zabiju hnedka zde a následně se klipnu přes tady tyhle mříže. Pokud to nechcete dělat, můžete si to klidně oběhnout dokola. Zde se klipnete tím, že dřepnete kotoul doprava a přebijete.
To stejné uděláte i po cestě zpátky. Zase, pokud si nevěříte, oběhněte to dokola. Pokud ale uděláte tenhle klip, nezapomeňte jít sem po tuhle čáru. Do té chvíle, dokud neuslyšíte křik. Jo, to je důležité, jinak vám Pauli nenastoupí a nejedete dál. Takže pokud se klipujete tam i zpátky, musíte otevřít tam tu branku, jít na ten rožek a počkat si na křik. Tady valíme rovně klasickou zkratkou do Hobokenu a sám jsem se teďka zamýšlel, když jsem natáčel tenhle gameplay, jestli s tím počítali ti tvůrci, že lidi budou jezdit tady touhle zkratkou. Protože ten Palermo klub je strašně blízko a to si nemyslím, že by udělali tak, abyste se tam dostali během 20 sekund. No a to je konec této mise. Mějte se hezky a uvidíme se u Smrti umění. Čau. On est plein aux as, Tom. Ça a marché? Ouais, on dirait. Et maintenant? On va changer de fringue pour pas se faire repérer par les poulets.